jako hodně abstraktní, takže oni potřebují ty sochy, že jo, ty zobrazení, ideálně ještě ty ostatky, že jo, ty relikvie, to je něco, jako na co si můžete šáhnout, že? Něco, co je opravdu jako hmatatelný a kde máte tu jistotu, že se tam něco děje. A proto je třeba taková nějaká proměna ty liturgie, že? Kde jde především o to, aby ten kněz, ten obřadník, vykonal ty magické obřady, který zajistí tu prosperitu a díky tomu, že v tom raně středověkým kultuře ty klerikové a ty mniši vlastně získají nějaký ten monopol na vzdělávání, nebo vlastně jediní jsou, kteří mají tu schopnost se psát, no tak se rychle vytvoří takový to uspořádání klérus a laici a z takový starověký pestrosti různých liturgických forem a služeb, o který třeba vypovídají knížky Ivana Follettiho, teďka nově vydaný, tak nastává takový tohleto dvojčlenění, teda, kde tím hlavním nositelem toho církevního života je to duchovenstvo, který velmi rychle se ty role ujme. A protože je to nějaký souboj, probíhá takový jako pomalý proces christianizace nebo jako pokřesťanštění té kultury, tak některé koncepty, které jsou typicky jako křesťanský, tam úplně nemůžou fungovat. Křesťanství má třeba silnou takovou tu etickou komponentu, že nestačí jenom jako věřit, že jo, a jinak jako nějak kulticky správně, měli byste taky svoje myšlení a jednání formovat podle těch evangelijních principů. Ale když se podíváme do toho raného středověku, jak vidíme, že pro ně je třeba mnohem důležitější, že ten panovník nebo nějaký ten velmož je velkorysý k církvi a už ho vlastně vůbec nezajímá, že má nějaký konkubíny, že jo, a nemanželský děti, protože to vlastně jakoby nějak ten typ křesťanské kultury není schopný ještě nějak se jako propracovat k této fáze reflexe. Je taková představa, že archaická, že lidé, který postihne něco špatného, kterým se jako nedaří dobře, si za to nějakým způsobem můžou sami. Buď oni, nebo jejich rodiče, něco provedli, nějaký kříž, něco zlýho a za to je postihne a svůj úděl si takhle jako způsobí sami. A něco, s čím jako Ježíš polemizuje, ale zase vidíte, jak to trvá prostě strašně dlouho, x století, než znovu takový jako promyšlení a vzetí vážně tak jednoduchý evangelijní věty, jako je cokoliv jste udělali pro jednou z těchto nejposlednějších, pro mě jste udělali, tak musíte čekat vlastně až na přelom 12. 13. století, kdy svatý František a hnutí těch princezen, jako byla Aneška Česká, Stislava, Hedviga a všechny ty další, než přicházejí s tím, že ještě důležitější cestou, jak se můžete přiblížit Bohu, než modlitbou a askezí, je služba chudí. Že sloužíte Bohu jako v těch nejposlednějších. Protože na těch předchozích fázích toho jako nebyli schopni. Bylo to pro ně příliš náročné překonat to určitý barbarství, ale nějaký ten svět, který měli oni, že to určitě jako nastavení. A to opravdu jsou procesy, které trvají celý staletí, než se podaří. Z českých dějin konec konců máme takový klasický případy panovníků nebo svědců, který se snaží dát ty společnosti, ve kterých žijou, jako víc a hlubší jako křesťanský charakter, ale narazí. Jsou odmítnuti. Myslím si, že i tohle je i za příběhem knížete Václava, že, věčného panovníka České země, ale nepochybně to je za osudem druhého pražského biskupa, svatého Vojtěcha, který chce co teda mezi náma, že jo? To jsou ty tři požadavky nebo program, který se snaží prosadit v české společnosti a narazí tvrdě a musí teda na dvakrát odejít do exilu. Otroctví. Otroctví, v jakém smyslu? Jako zakázat.
Úplně ne jako otroctví jako celek, ale obchod s křesťanskými otroky. A hlavně trhy o nedělích. Tomu jako vadí, aby se v neděli nekonaly trhy. Potom kritizuje mnohoženství velmožů a celibát kněží vlastně začíná prosazovat. Což si samozřejmě hnedka znepřátel ty nejvlivnější vrstvy, který potřeboval k tomu, aby to mohl prosazovat. Velmože, panovníka i klérus, takže díky tomu jako odchází. Ale je tam vlastně hezký sledovat ten proces, že on teda musí na dvakrát opustit zemi a rezignuje na svůj biskupský úřad. Mimochodem, jak je docela zajímavý, jak je za to někdy současnými historiky kritizován. Čte takový jako zhodnocení, že doslova utekl ze svého úřadu. Je jako taková zvláštní česká představa, že se toho úřadu musíte držet, jako dokud to jde, jako přilepit si ty židli, že jo, a nepustit se. Zatímco ten Vojtěch, který si myslím, že opravdu podle všeho, co o něm můžeme nějak upovídat na základě těch legend, bral svůj úřad vážně, když jako zjistil, že ho není schopný dělat podle svých představ a že není schopný jako si stát za tím, že ten úřad dělá jako by dobře, protože přišel z nějakého vyspělejšího prostředí, který nebyl jako o moc vyspělejší, ale přece jenom o něco, tak sem přichází a zjišťuje, že tady mi narazí. No tak co je logičtější, než že teda jako to opustí, že jo, a dá příležitost někomu jinému, aby se o to pokusil. Že jo. A my to tady kritizujeme, že to zabalil, nevím, je to přijde jako typicky český, že prostě základní instinkt je nepouštět se, že jo, jako držet tam jako do poslední chvíle. No a tady ale zase i na tom je vidět, co je pro něj podstatný. On jako třeba není schopný identifikovat nějaký jako barbarštější věci, které třeba z dnešního pohledu jsou mnohem problematičtější, ale vadí mu spíš vlastně takový jako vnější věci, nebo takový jakoby viditelný příklady nějakého hrubého rozporu s tím, co je vnímaný jako posledně křesťanský. Nevím, jestli nedělní trhy, že jsou jako nějaké, to je tak jako zásadní motiv pro otevřený konflikt a podobně. No a tady ještě jedna taková poznámka, než se potom ponoříme spíš do nějakých modernějších dějin, které nás samozřejmě asi zajímají víc. Ten proces je samozřejmě jakoby obousměrný. Já už jsem tady mluvil o tom, jak se ta kultura a to nějak dobově podmíněné vnímání toho, co je správný. Každá kultura se vytváří nějaký systém hodnot, který se snaží vtisknout té společnosti, který jako dává řád, že, který to systematizuje, nějaký výklad a obraz světa, který pokládá za správný. A zároveň ten obraz světa, který máme, ovlivňuje, jakým způsobem čteme evangelium, že čteme nový zákon, a co jsme schopni v něm nějak jako objevit. A zároveň to evangeliu, nebo to, jak jsme schopni, spíš to, jak jsme schopni jako pochopit, se snaží proniknout tu společnost, nějaký prolnout těmi křesťanskými hodnotami. A teď samozřejmě, jak už jsem několikrát řekl, a budu to stále opakovat, musí vlastně taky neustále probíhat nějaký zápas nebo proces dozrávání k tomu, co jsou ty křesťanské hodnoty, jako co je doopravdy bytostně evangelijní a co je třeba jenom něco, co získalo v minulosti status něčeho posvátného, ale potom se to vlastně jako osamostatnilo a my to držíme jako podstatně křesťanský a posvátný, ačkoliv to vlastně jako křesťanský ve svým podstatě moc není, nebo třeba jenom nějakým dílčím faktorem. Tady ten vývoj do značné míry deformuje v uvozovkách, ale tady by byl jako historicky opatrný, protože je otázka, nakolik to jako mohlo proběhnout nějak jinak, je to, co se označuje v historiografii jako konstantinovská epocha, nebo konstantinovská éra církve, kdy křesťanství po těch dlouhých fázích
nechtěnosti v rámci Římského impéria, střídaných fázemi otevřeného pronásledování, ale je se velmi zajímavý, že křesťané, přestože byli po řadu desetiletí a století dokonce pronásledování, tak se nikdy nestali úplnou jako kontrakulturou. I když třeba někteří ty křesťanští autoři se dívají na ten římský stát, samozřejmě zvlášť v době těch otevřených pronásledování, já nevím, za Diokleciana nebo Decia, jako na tu apokalyptickou příšeru toho draka, který se snaží pozřít církev, tak ale zároveň apologeté píší texty, kterým se snaží přesvědčit ty římské elity, nepronásledujte nás, my nejsme jako škůdci, že my nejsme jako sekta, my jsme jako pozitivní a když nás necháte působit, tak vám to prospěje. Snaží se přesvědčit o své státotvornosti. A potom dojde k tomu dvojímu aktu legalizace a potom to, že se křesťanství stane státním náboženstvím a křesťané si velmi rychle osvojí schopnost nebo takovou tu mentalitu, když už nám Bůh jako dal k dispozici ten stát, nebo jakoby ty možnosti, které dává, to, že kontrolujete ten stát a můžete kontrolovat ten hodnotový a symbolický prostor, no tak to musíme využít. Existují různý spory v rámci křesťanství v této době mezi tím, kdo je nositelem té myšlenky Božího království a kdo má prosazovat to Boží království ve společnosti a ve světě. Klasické spory mezi Augustinem a Aureliem, který říká, že to je církev. Církev je tím tou hlavní nositelkou prolamování Božího království do tohoto světa a tím garantem. Zatímco jiný biskup ze stejné doby, Eusebius Cezare, říká, ne, je to křesťanská říše, že je to prostě křesťanský stát a je to panovník, který je garantem toho, že se ta společnost uspořádává podle křesťanských představ. Na čem se ale shodli v posledku je to, že je možný využívat toho, co vám nabízí stát, to znamená zákony, státní násilí k tomu, abyste prosazovali dobro, abyste prosazovali to, co vy identifikujete jako křesťanský hodnoty. A velmi rychle se to uchopí. Je to až překvapivě jako rychlá proměna, kdy křesťané jsou ve starověku zastánci, když máte třeba dílo Laktanci a další, jsou zastánci svobody náboženství, pochopitelně. Když jsou pronásledovaný, tak to dává smysl, že jste zastánci toho, že svoboda si vyvolila náboženství za svůj domov, a že by stát neměl vstupovat do těch náboženských záležitostí. Ale velmi rychle, a zase zatím je Augustín, přímo myšlenku, že když už jako máte ten stát a máte pravdu, tak je škoda, tak je to hřích, to jako nevyužijí. A takovým jako jednoduchým silogismem, nebo jako jednoduchou myšlenkou, jasně, svoboda svědomí je důležitá hodnota, ale spása větší duše je větší hodnota, takže když se ocitnou jako v konfliktu, no tak logicky musí ta svoboda, nebo dokonce i pozemský život, což je taky jako časná hodnota, ustoupit něčemu, co je ta věčná hodnota, a to je ta spása duše. A je možný teda přinucovat ty lidi k dobru, protože jim prokazujete službu. A ještě jsou tam takový jako až z dnešního pohledu takový jako zvláštní pasáže, že když vy používáte to státní donucení a násilí, tak je to v pořádku, protože vy máte pravdu. Zatímco když to používají ty různý jako sekty nebo ti pohani, tak je to zuřivost psů, protože oni nemají tu pravdu. Že? Oni jako nemají právo to použít, protože jsou pomíleni. A to je zase něco, co teda ten typ myšlení je něco, co konec konců teda katolickou církev provázelo až potom do 60. let 20. století, kdy zastávala ten koncept, že když je někde křesťanská většina nebo katolická většina, tak má právo na to mít jako všechny privilegia a ty ostatní církve a náboženství maximálně jako toleruje. Zatímco když jsou katolíci někde v menšině, tak mají mít všechny jako menšinové práva a mají právo tam jako působit a konat misi a podobně, protože
jsou to pravdivé náboženství. Proto takový tlak třeba amerických biskupů na změnu tyhle oficiální nauky církve na druhém vatikánském koncilu, protože jim to strašně komplikovalo život ve Spojených státech, kde jim ostatní říkali, no vy jako katolíci jste jako v pohodě, ale až budete mít většinu, no tak vy jako nás budete utlačovat, protože to je jako vaše oficiální nauka a oni teda potřebovali tuhletu nálepku nebo tuhletu mentalitu změnit. Ale to je něco, co my jakoby máme v naší DNA, že? Těch skoro kolik 1800 let uspořádání vztahu mezi státem, společností a církví, kde církev má monopol na veškerý hodnotový a symbolický systém v té společnosti a určuje podobu zákonu, ovlivňuje, jakým způsobem se bude ten hodnotový systém utvářet. Pak se to samozřejmě jako trošku posune nebo nabourá od 16. století, kdy se teda západní křesťanství rozdělí, ale jenom v tom smyslu, že se to rozdělí na víc jako typů, ale de facto všechny ty novověké státy jsou stavěny na principu, že si vyberou jednu tu konfesi, že jo, jednu tu církev a ta má tenhle ten monopol a ta ho jako v té společnosti prosazuje, byť teda pod těsným dohledem církve, ale kolikrát jako mnohem těsněji než ve středověku, protože taková ta novověká efektivita, často se mluví o takzvané sociální disciplinaci, jo, v novověku, která nastupuje, kdy opravdu díky takovému antropologickému pesimismu a snaze chránit tu společnost proti různým zmatkům a chaosu a z toho vynoucího násilí, církev, stát a vrchnost dohlíže na každého člověka od kolebky do hrobu a snaží se ho v jeho vlastní prospěch vést ke spáse a zase jakoby v ruku v ruce s tím státem je vedou k té poslušnosti a lojalitě, kdy teda být dobrým křesťanem znamená být dobrým poddaným a být jako zcela poslušný a tahle ta až jako patologická srostlice mezi církví a tou konkrétní církví státní a státem je něco, co je zase typický pro 16., 17., 18. století. Přesto už někde v pozadí probíhají procesy, které jsou podle mě dané tím, že když církev se stane ideologem těch monarchií, často jako absolutistických, tak do značné míry, a je mnohem víc pod kontrolou státu, a je katolická církev, tak přestává plnit tu funkci, kterou měla právě ve starověku a ve středověku, že dodává do té společnosti nějaký emancipační nebo modernizační impulzy. Což církev dokázala třeba ve 12. století. Historici používají běžně pojem papežská revoluce, protože spoustu jako prvků, které směřovaly k tomu, aby se jedinec emancipoval z těch příbuzenských a dalších sítí, které ho tak jako na jednu stranu jako schránili, že ho podporovali, ale zároveň vytvářeli takový jako až dusivý spojení. Mnozí historici mají dneska za to, že zrod toho, co je typicky takový ten západní evropský individualismus, právě pochází tady z toho 11., 12., 13. století, z těch emancipačních procesů. Jsou to takový ty slavné výroky Řehoře VII. Nebo Tomáše Beketa, kteří odbourávají některé principy zvykového obyčejového práva ve smyslu abstraktních principů. Vyhledáte nějaké jako abstraktní principy a s jejich pomocí jako bouráte nějaké struktury v té společnosti, které se jeví jako nespravedlivé, jako nesprávné. Církev takhle třeba v tom 11. 12. století bojovala za svoji větší autonomii, že v rámci nějakého imunitního hnutí a v rámci boje o investituru bojovala jako o svoji, ale tím zároveň posilovala
procesy, které potom vedly města, že jo, a další, aby získali větší možnost jako samosprávy a sebeurčení a posilovala jako tu svobodu nebo autonomii těch dalších aktérů ve středověkých společností. Proto je to tak jako živý a bohatý. A oni tam právě říkají v jednom tom slavném dialogu, říká Ježíš, nikde v evangeliích neříkáme jmenuje zvyk. Je tam takový to puzení nebo ta intuice, že vy se nemůžete spokojit jenom s tím, co vám ta společnost předloží jako jediný, správný, normální, přirozený svět, tak jak je jakoby nastavená, ale že máte se ptát, jestli to taky doopravdy. Máte to takový jako ten prorocko ježíšovský typ myšlení, který klade otázku, je to doopravdy taková hodnota nebo takový dobro, jak se to prezentuje, anebo je to jako složitější, anebo to dokonce je něco, čeho byste se jako měli zbavit, co byste měli odhodit. Když se ve středověké kultuře mluví o reformě církve, a mluví se tam o tom vlastně od začátku 14. století skoro pořád, a předtím taky, tak to není podle mě projev, že by ta instituce byla v krizi. Podle mě to je naopak projev nějakého jako zdravého organismu, který neustále si klade tyhle zásadní otázky. A ne, že má tu potřebu nějak sladit život církve s těmi principy, které hlásá, ale zároveň se ptát, jestli to jsou opravdu ty principy jako doopravdy, nebo jestli se jenom tak prezentují. A když jsem tady mluvil, že o něčem, co třeba bylo posvátný a jako hluboce zakořeněný, tak je to třeba teorie, kterou vymyslel biskup z Laonu v devátém století, učení o trojím lidu, který si byl dlouho vnímaný jako naprosto přirozený základní rozdělení společnosti, bylo mezi teda šlechtu, ty bojovníky, že, pak mezi duchovenstvo, který jako se stará, je to funkcionální, že šlechta jako brání a řídí tu společnost, duchovenstvo se stará o spásu a modlí se za ně a ten pracující lid, že ti laboratores, teda ty ostatní živy, svoji jako fyzickou prací. A jestli něco ty marxistické historiky provokovalo, začínali jako agrární historie, jsme to tam jako studovali, je, že prostě ve středověku je málo dokladů třídního boje. Ty sedláci, to jako nedává smysl, že těch bylo, nevím, 90%, jak to, že nepovstali a nesvrhli, že ty feudály a nebudou spořádali s tou společností, ne, no, protože oni to chápali funkcionálně, že tak je jako v pořádku, že celá ta kultura byla nastavená tak, že jim jako říkala, že tohle to je ten řád světa, který musí být a jiný být jako nemůže. A když budeme jako poctivě, jak si přiznáme, že pořád to ještě jako v nás je strašně zapuštěný, ten respekt té aristokracie, že, a k té urozenosti, protože to je něco, co se jako hluboce zapustilo do DNA té společnosti. Přestože to nějak neladí, že, s tím základním principem rovnosti před Bohem jako všech lidí a že ty privilegia těch prvních dvou stavů zase jako se nedají úplně jako zdůvodnit nebo obhájit a proto proti tomu ta revolta. Oni samozřejmě ty středověký sedláci a novověký se bouřili. To byli mnohem divočejší a sebevědomější a netykavější lidi než my dneska. My jsme právě byli produkt sociální disciplinace, který se nechají líbit skoro všechno, ale bouřili se právě v těch momentech, kdy měli pocit, že se k ním ta vrchnost chová nespravedlivě, že jim třeba jako zvyšují dávky, nebo že k ním mají nedostatečný respekt. Tak pak byli ochotní riskovat svoje životy, že to je slavný přísloví do hrdel a statků, aby obhájili svoji čest. Ale to samotné uspořádání společnosti brali jako něco daného. Až teprve někdy daleko později, v pozdním středověku se objevují takový ty slogany, když Eva předla Adam Riel, kdo tehdy sedlá, kdo pánem byl a podobně, který jak už tu tematizují tuhletu otázku té rovnosti a těch privilegií, ale po dlouhý století to neřešili. Když tenhle ten instinkt nebo ten moment přestalo dodávat církevní společenství, no tak ho začal vytvářet někdo jiný. Už od 16. a 17. století jsou takové jako alternativní myšlenkové proudy, něco, z čeho potom vykrystalizuje, když to zjednodušíme,
můžeme tady dělat jenom jako velký linie, něco, co potom v 18. století vykrystalizuje jako radikální osvícenství. A to jeho pohled na křesťanství díky tomu, že církevní představitelé to ve své velké části, minimálně to radikální osvícenství, odmítají a staví se k němu jako nepřátelsky, tak je pohled zase zpátky nepřátelský k církvi nebo k náboženství jako takovému a pokládá ho za překážku vývoje a pokroku. A ten konfliktní vztah se potom naplno projeví během francouzské revoluce. To asi myslím, že nemusíme zdůrazňovat, že ten radikální odklon a až takový jako zběsilý násilí vůči církvi a vůči jejich představitelům nevzniklo přes noc, nebo se prostě jako neobjevilo z čista jasna, ale je zatím nějaká zkušenost toho, jak se vrací právě ten konstantinovský impuls, jakože vy, když donucujete ty lidi k náboženství konformnímu jednání, tak to sice je na jednu stranu jako učení, a na druhou stranu, když už se ty lidi s tím nějak jako vnitřně rozcházejí a rozejdou a vy k tomu pořád nutíte, no tak si tím vygenerujete, vychováte bytostní antiklerikály a ateisty, který to touží potom vrátit, nebo který chtějí vytvořit nějaký prostor, ve kterým budou moct žít svobodně a vnímají nutně církev jako svýho nepřítele. A to už jsou zase jako velmi rozsáhlé historické studie, jak už celý kraje ve Francii někdy v polovině 18. století byly velmi odcizený od církve, od křesťanství. A často to bylo právě tam, kde církev byla taky pozemková vrchnost, že zároveň vykonávala tyhle ten typ těch vrchnostenských a státních práv, kde se to jako kombinovalo, tak o toto bylo intenzivnější. A tím začíná ten, jsme se konečně po 40 minutách dostali blíž k současnosti, to je první třetina teda přednášky. Ne, nebojte se. Tím začíná vlastně ten konfliktní vztah, který máme dneska. Protože ten průběh francouzské revoluce byl pro katolickou církev obrovský šok. Byl to tak velký šok, že veškerý pokusy různých francouzských duchovních a jiných duchovních rozlišovat mezi to, co v té revoluci je naprosto jako nepřijatelný a neobhajitelný a mezi tím, co má třeba nějaký křesťanský původ a co je možný objevit jako něco pozitivního pro křesťanství, tak zvítězil postoj, že všechno to, co přináší francouzská revoluce, no prakticky všechno, co přináší francouzská revoluce minimálně, z hlediska myšlenek, konceptů, je nepřijatelný, že se to prostě musí odmítnout en bloc. Ten vztah k moderně je jednoznačně kritický a negativní. Je to vidět třeba už na používání pojmů. Když máte ve 14. století nový typ spirituality, zbožnosti, pojmenovaný devocio moderna, Čechy byly jedno z ohnisek, tak ten přídomek moderna má pozitivní konotaci, má to pozitivní význam. Je to něco nového, nějaká nová, zajímavá typ zbožnosti a spirituality, kterého můžete oslovit Boha. A vemte si, jak se používá pojem moderní jako od 19. století do současnosti, kde je to něco podezřelého. A priori je to něco podezřelého. A pak dokonce, aby se to ještě pojistilo, tak se na začátku 20. století vymyslí nový pojem modernismus, který uděláte tak široký, že tam můžete napasovat úplně všechno. Protože modernismus je služka všech herezí. Tak to jako je hodně široká definice. A rychle vzniknou, že různý modernismy, filozofický, biblický, sociální modernismus, literární, prostě všechny možný typy modernismu, který si můžete představit. A to slovo už jako je zdiskreditovaný, nebo je negativní. A nebo legendární dokument, který je přílohou encykliky Quanta Cura z roku 1864, který se jmenuje Syllabus omylu moderní doby.
vy komunikujete s tou společností tím, že jí nabídnete soupis jejich omylů. 80 tezí, které jsou jako odsouzeny. Včetně takových tezí, jakože svoboda svědomí, svoboda náboženství a tak dále a tak podobně. Co to má za důsledek? Když se podíváme z toho na ty dějiny 19. a první poloviny 20. století z nějakého se nadhledu, tak tam vidíme, že zatímco v tom starověku a středověku ta křesťanská kultura má takovou jako schopnost snažit se tu kulturu těch lidí nějak jako prolnout, jako christianizovat je. Když ten středověký člověk potřeboval nějakou rituální ochranu proti bouřkám, proti nemocí zvířat, tak ta středověká církev mu nabídla zvonění proti mrakům, kropení polí svěcenou vodu, že žehnání zvířat, takové věci, které se potom třeba v 16. století jevily jako pověrečné. Ale kdyby to ta církev neudělala, tak oni by jeli dál nějaký svoje úplně pohanský nebo magický rituály, protože oni prostě potřebovali něco takového. A tohle to ta církev, tu schopnost po dlouhý století měla, jako obejmout tu kulturu a pak ji jako zevnitř ji proměňovat. Snažit se ji naplnit nějakým křesťanským obsahem ty věci, které tam byly, nebo ty fenomény, které tam byly. Ale v 19. a 20. století sází na konflikt. Prostě místo toho, aby se snažil jako rozlišovat a nějak s tím pracovat postupně, tak vlastně všechno je špatně. Je to taková ta mentalita ty obležené pevnosti. Všichni nás ohrožují. Zednáři, liberálové, socialisti, protestanti, prostě všichni po nás jdou. A jak zase některé historici říkají, no dřív nebo později s touhle mentalitou pak začnete hledat ty nepřátelé uvnitř té pevnosti. To je potom právě ten boj na ty liberály a modernisty jako uvnitř katolické církve, kteří jsou ještě horší než ty nepřátelé zvenčí. A opravdu se to jako promění v takový jako festival promarněných příležitostí, který je typický pro celý 19. a 20. století. Když vy ale jako nerozlišujete a nesnažíte se vést jako nějaký poctivý dialog a nesnažíte se porozumět tomu, co konají ti lidé tam venku, tak se tím doznačení a jenom jako kritizujete en bloc, že to, co dělají ty ostatní, no tak tím se do značné míry vyřazujete z možnosti ovlivnit podobu té společnosti. Protože vás jako neberou vážně. A zároveň, když se profilujete jako politická síla, a to je zase něco typického pro církevní představitele, nejen jako biskupy a klérus, ale i pro různý katolické intelektuály, oni vnímají svět jako dobu, jako dějiště nějakého apokalyptického zápasu mezi dobrem a zlem, kde ta moderní doba stělesňuje to zlo a oni se chtějí vrátit do toho dobra, který představuje ta předrevoluční Francie, že ten ancien režim, to je jako to tradiční, normální, přirozené uspořádání společnosti. A často to ani není, že by tam byl nějaký konkrétní program, jak k tomu dojít. Často to je, jak to nazval jeden francouzský historik už v tom 19. století, že se jenom předvádí před dějinami a vedou takový jako ústupový boje, které spočívají v té kritice, aniž by tam byl nějaký pozitivní program, co teda vlastně jako chtějí. To s tím přichází až potom na konci 19. století papež Lev 13., který se snaží takovou sérii různých encyklik jako formulovat tu katolickou nauku pozitivně a začne tam nabízet ty recepty na ten stavovský stát a nějaký jako uspořádání společnosti, který by reagoval na ty proměny, které už byly. No a potom z dějin křesťanství, mě to přijde jako zvláštní kapitola, na kterou si myslím, že nemůžeme moc být hrdí jako katolíci, že spoustu jako podstatných evangelijních principů prosazuje někdo jiný než církve a prosazuje přes odpor církví. Volební právo žen například. Nebo nějaký další jako principy jako emancipační ve společnosti jdou často proti odporu církví, který hájí ten etablovaný obraz světa, který ta společnost
prosazuje a který se s některý ty vrstvy snaží udržet. A obecně vlastně proti tomu vystupuju. Co samozřejmě jako z hlediska křesťanského je pozitivní, že ty emancipační impulzy si najdou nějakou jinou cestu, že? Nějaký jako jiný nositel. Když se zároveň církev profiluje jako politická síla, což se dělo v 19. a 20. století dlouho, no tak s ní logicky ta společnost začne zacházet jako s politickou sílou. Začne ty ostatní politické síly vnímají jako soupeře a konkurenci a začnou se učení vymezovat a začnou ji potlačovat. Viz Kulturkampf po vyhlášení dogmatu o pašské neomylnosti a jurisdikční primátu po roce 1870, různý odluky státu a církve jako ve Francii v roce 1905. Když se církev ve Francii jako profiluje jako primárně politická, promonarchická, antidemokratická instituce, no tak logicky ty republikánské elity liberální vnímají jako svýho nepřítele a zejistka jako elementárního přežití svýho režimu nebo toho, co pokládají za důležitý ty občanské svobody, se proti tomu musí bránit. Když se objeví katolíci, jako byl Marc Sanie na začátku 20. století, který říká, no a teď přece jako církev tady není od toho, aby bojovala proti demokracii nebo proti republikánskému zřízení, tak jsou exkomunikovaný, jejich spisy jdou jako na index a jejich hnutí je rozpuštěný, protože to je vnímaný jako příliš velký kompromis s duchem doby a se společností své doby. A dneska jako objevujeme jako někoho, kdo vlastně jako zachraňoval nějak čest katolické církve v této době. Některé ty principy, pokud jde o ty hodnoty, jsou až jako úsměvný. Když si vezmete, a to je zase myslím, jako důležitý si uvědomit pro ten dnešní kontext, těch dnešních debat, je, kolik energie třeba církev investovala do různých typů kulturních a hodnotových válek, aby to po několika desetiletí jako odpískala. A to ne proto, že by ustoupila duchu doby, nebo že by se jako přizpůsobila pragmaticky, že by řekla, že nemá o co bojovat. Ale jenom kvůli tomu, že nějakou prohloubenou teologickou reflexí zjistila, že to je zbytečný, nebo že ten konflikt je vlastně úplně umělý. Můj oblíbený příklad, na který myslím, že v Plzni tady taky určitě máte vývězky. Co? Máte tady v Plzni spolek přátel, že jo? Už není, už asi nemusí být, že jo? Ale když byste ještě před 30 lety se ocitli v jakýmkoliv českým a moravským městě, i jako malý velikosti relativně, tak tam byla vývězka spolku přátel, že jo? A to nebyly žádný neutrální organizace a spolky, to byly militantně antiklerikální organizace, která bojovala za právo od poloviny 19. století se nechat pohřbít žehem. Ale protože církev, která byla státní církev až do roku 1918, to blokovala, nemohli se nechat takhle pohřbít, no tak vypukl boj, který se vedl teda jako s velkým nasazením. Proto třeba potom spolek přátel žehu po roce 1918 figuruje v rámci toho tzv. Odpadového hnutí, kde se pozbuzují Češi a Moraváci, aby se vypsali z katolické církve a ukončili svoje členství. Aby církev v roce 1963 řekla, pokud se chcete jako nechat pohřbít žehem, tak můžete. Jediná podmínka je, že nesmí to být jako gesto odporu vůči církvi. Ale po skoro 100 let se vedl tenhle ten jako umorný, nekonečný zápas, kterým si vlastně církev odradila řadu jako lidí, vyrobila se z nich jako svoje nepřátelé, jenom na základě nedostatečný, špatně provedený teologický reflex. A takových věcí bychom mohli v 19. 20. století najít spoustu, třeba boj proti svobodě svědomí, nebo proti svobodě náboženství. Že? Vlastně všechny tyhle ty věci
církev obejmula, který jsou podle mě jako bytostně evangelijní a který jsou křesťanské, který plynou z nějaký podstaty, objevila znovu až na druhý vatikánským koncilu, kdy je vzala jakoby vážně. Demokracie jako uspořádání po malých náznacích Ulva 13. až potom vlastně pořádně taky za 12. během druhé světové války, během jeho vánočních poselství, kdy najednou zjistila, že tak dlouho bojovala proti zednářům, socialistům, liberálům, až ji nějak uniklo, že tady mezi tím vznikly nacisti, komunisti a další, kteří jsou jako mnohem nebezpečnější hrozbou, a najednou zjistila, že ty, který vnímala dlouho jako nepřátelé, jsou vlastně jako spojenci z hlediska udržení nějaký svobodné společnosti a prostoru. Byl to proces jako velmi dlouhý, ale zase, my furt ještě si myslím, že máme takovou tendenci v sobě vnímat jako ten základní daný přirozený stav vztahu mezi státem, církví a společností nějakou jako církevní dominanci, nebo jako větší vliv, že? Nebo to, čemu se říká jako společenská relevance. A prosazovat to jako něco, na co máme jako právo, protože máme tu pravdu. Ale když se podíváme zase do těch dějin, tak křesťanské společenství se přirozeně rozvinulo a získalo tu relevanci v době, kdy bylo ani ne tolerovaný nebo dokonce pronásledování v těch prvních třech staletích. To, že křesťanství se pohybuje v nějakým pluralitním světě s různými dalšími spolky, hodnotami, kulturami, je přirozený prostředí, ve kterém křesťanství vzniklo. Není to jenom něco špatného, co můžeme tolerovat, protože zatím nemáme sílu navíc, ale je to něco, co do nějak jako církvi a křesťanství prospívá. Něco, co je pro ně jako mnohem normálnější, než nějaká ta církevní monokultura, která využívá ty možnosti jako donucení těch ostatních k tomu, aby se mohla prosadit. V tomhle smyslu bych řekl, že papež František má pravdu, když říká, že žijeme v nejlepším období křesťanství. Protože už nemusíme bojovat za některé základní věci, které už jsou vybojované. Takový nějaký základní rámec je tady zajištěný. My dneska žijeme ve společnosti, která je mnohem víc evangelijní, mnohem víc křesťanská, ve smyslu mnohem víc jako lidská, ve smyslu těch hodnot, které jsou v ní jako reálně přítomný a žitý, než byla v 11., 13., 15. nebo 18. století, všichni byli formálně křesťané. Ale v mnoha ohledech to byla jako brutálnější, nejčtější, ty vztahy tam byly jako mnohem problematičtější z těch podstatně křesťanských hledisek a hodnot, aspoň nakolik my jsme schopni vnímat. To, co je teda úkolem, je neodbývat tu reflexi, co to vlastně znamená hodnoty, křesťanské hodnoty a jakým způsobem se mají hájit. První věc je teda promýšlet, co to znamená, a to není žádná samozřejmost. To opravdu, jako zvlášť s obrovským nárůstem našeho poznání a s nějakým historickým vědomím, kolik toho problematického má církev ve svých dějinách, je to něco, co se musí dělat velmi pečlivě nebo velmi jako zevrubně. A dřív, než církev vstoupí do nějakých hodnotových konfliktů, ta by měla opravdu jako poctivě a hodně mluvit o tom, jakým způsobem, jestli to jsou jako doopravdy křesťanské hodnoty, nebo se jenom hájí nějaký status quo ve společnosti, aniž bychom doopravdy přemýšleli, jestli to je správné. Mně třeba přijde to, že se zvlášť část tady představitelů katolické církve v České republice, ale tady v celém tom vyšegrádském prostoru dneska prezentuje jako obhájci normálního přirozeného světa a brání nějaký obraz společnosti a světa jako něco, co se nemá měnit. Je pro mě jako pro historika úsměvný, protože právě proti tomuhle světu celý 19. a 20. století bojovali. A teď jako se budeme tvářit, že to je to nejlepší, to optimální, co může být. To taky mě vlastně docela pobavilo na jedné debatě a diskuzi, kdy někdo říkal, ano, v minulosti církev
byla nositelem těch emancipačních procesů, těch důrazů na autonomii a podobně, ale teď už to není potřeba, teď už je všechno hotové. Já nevím, jestli máte pocit, že žijete v dokonalém Božím království, kde neexistuje jako žádný nespravedlnosti, žádný jako věci, které by bylo potřeba změnit nebo odstranit. Já teda úplně ne, no, ale někdo to tak asi jako vnímá. No, to, co taky vlastně papež František zdůrazňuje, je zbavit se nějakého jako prostorového myšlení. My jsme jako v zajetí toho, že musíme si udržet nějaký prostor a ideálně ho ještě jako rozšířit, vylobovat nějaký zákony nebo zabránit nějakým zákonům. Ale to není typ, jak to funguje. On zdůrazňuje, že jde o časový myšlení. Jde o to nastavovat nějaký trendy, jak on to říká. Což znamená, že vy přijdete s nějakou myšlenkou, která je atraktivní, která je zajímavá, kterou vaše společenství jako žije uvnitř a která je natolik pozitivní, která je natolik obohacující pro vás a pro vaše společenství. Dodává to nějakou kvalitu, kterou nemůžete najít jinde. Vnitřní radost, že jo, pokoj, prostě něco, co je potom zajímavé pro ty lidi jako venku. Že jo. A vy tím pádem můžete nastolit nějaký trend, kde strhnete svým příkladem a svým myšlením a způsobem, jak jste schopni to sformulovat, nějakou část společnosti a někde v budoucnu se to třeba promítne do nějakých zákonů nebo do nějakých opatření nebo do změny nějakého jako nastavení těch lidí v té společnosti. Ale nemůžete to přeskakovat, nemůžete to prostě jako vnucovat té společnosti, protože to se učí vám jenom jako otočí a není to vlastně jako typ, jakým způsobem by se mělo. Jedině, když opravdu je založený na něčem takovým, tak jak to bylo právě v tom starověku, že úplně na začátku. Když si křesťané opravdu žili tu rovnost mezi jako něma a vytvářeli nějaké společenství založené na důvěře, na sdílení nějaké hodnoty, na sdílení svých životů, na tom, že ty lidi tam měli pocit lidské důstojnosti, no tak něco podobného se potom fakt může promítnout, ale je to výsledek nějakého dlouhodobého procesu. Nedá se to úplně přeskakovat. No a z toho teda plynou ty úkoly, které podle mě křesťanství má, to jako pečlivě rozlišovat, co jsou ty křesťanské hodnoty, přemýšlet o tom, jakým způsobem je prezentovat a žít a nabízet té společnosti nebo prosazovat. A zároveň i brát vážně to, že žijeme teda v tom pluralitním prostředí a že dneska máme spoustu jako nových věcí, nových fenoménů, na který neexistují žádný jako hotový odpovědi. Je taková naivní představa mnoha katolíků, že my máme odpovědi na všechno. A jediný problém je, že nás ty lidi venku málo poslouchají. Ale to není pravda. Prostě dneska těch nových věcí, které se objevují, je strašně moc. A jestli je něco podstatného, tak je, že bychom se měli naučit brát vážně, že k nám Bůh mluví i skrze ty druhý. A je docela zvláštní, že zrovna křesťani, kteří se snaží být vnímaví vůči mluvení Boha k ním, kteří se snaží, modlíme se křížové cesty, že se snažíme jako ponořit do toho, co prožíval Ježíš a podobně, že často nám chybí schopnost podívat se na svět očima těch druhých. Nebo jako snažit se porozumět tomu, proč třeba mají nějaký postoje, se kterými my máme problém, nebo proč s námi mají problém s nějakýma našima postojema. Že tam je, myslím, pořád ještě to, že nějak nebereme vážně ty ostatní. Že pořád máme jako ten konstantinovský pohled, jakože my máme tu pravdu a ty ostatní by ji měli přímo. Zatímco právě pohledy těch druhých nám můžou pomoct vrhnout světlo na naše porozumění tomu, co nám Bůh chce skrze zjevení, skrze Ježíše, skrze evangelium jako říct. A zase dělo těch procesů nějakého prohloubení, vnímání proběhlo prostě spoustu v dějinách. Mě napadl jeden na závěr, který bych řekl, je takový lehce, a on to vlastně není jako depresivní. No. Je to třeba změna postoje k lidem, kteří řečeno tradičně spáchali sebevraždu.
díky tomu, že se prohloubilo naše porozumění tomu, co se děje v mysli člověka, který si vezme život. Už si nemyslíme, že to je gesto jako zoufalství, nebo že to je nějaký existenční, nevím, kamisovský gesto, vracení vstupenky do života a podobně. Ale už jako mnohem víc rozumíme tomu, že člověk, který nějak přistoupí k tomuhle, to dělá proto, že chce uniknout nějakému napětí nebo utrpení, který není schopný uníst. Ale to finalitou toho činu není pohrdání Bohem nebo pohrdání životem, jenom prostě neschopnost uníst tu svoji jako životní situaci. A tudíž místo toho, aby jsme, tak jak jsme to dělali po celý staletí, tomu nebožákovi ještě jako naložili a celý ty rodině, že, protože ty byly taky jako ostrakizovaný, že, a na generaci na nich byl nějaký stigma a ty lidi nesměli se za ně sloužit záručním, naštěstí se to jako nedržovalo nikdy jinak. Nesměli se pohřbívat na křesťanských hřbitovech, že, a tak dále. Tak místo toho jako vnímáme, že oni potřebují tu asistenci víc a už vlastně jsme od téhle praxe ustoupili. A po celý staletí to bylo vnímané jako správný křesťanský přístup, jako důležitá křesťanská hodnota. A nebo je ještě jeden takový příklad, postoj křesťanské společnosti k nemanželským dětem. Všechny nejhorší nadávky, které máte v evropských jazycích, jsou označení pro nemanželské děti. Zase my můžeme jako historicky porozumět tomu, proč se to stalo, že ta společnost nějak chrání integritu toho manželství a že se snaží odradit ty lidi od toho, aby ty nemanželské děti měly tím, že jejich osud byl fakt jako špatný, že jo, a že byly takhle, že se vlastně naloženo už dopředu. Ale je to křest, jako je to evangelijní, nebo jako co to jako má společného s nějakým, jako, a to zase není tak složitý, že to je jako nefér, že ty děcka za to jako nemohly a stejně se to dělalo a ty nositelé těch postojů byly ty elity, že jo, který tam hájili tu věc křesťanství a byla to nějaká tradiční hodnota, na který ta společnost byla postavena. A to se netýká po mém soudu jenom toho, co bylo. Jako bylo by naivní si myslet, že dneska je to jiný. Protože tenhle ten proces nějaký jako vnitřní christianizace, objevování nějakých slepých míst, a nemusí být třeba slepý, my už třeba víme, že to je nějak jako jinak, ale nemáme dost odvahy a síly to třeba pojmenovat nebo se pod jednou postavit, probíhá neustále. Já vždycky říkám na přednáškách z historie, aby jsme se nedopouštěli toho anachronického nebo ahistorického myšlení tím, že naložíme těm lidem ve středověku nebo ve starověku nebo v novověku a řekneme si, že byli úplně tupí, že jo, jak to mohli dělat třeba. Protože za 50, 100, 200 nebo 300 let budou ty lidi si říkat, jak mohli být ty lidi na začátku 21. století takhle jako omezený a primitivní, že dělali tyhle ty věci. Teď my něco třeba jako nevidíme, protože nejsme schopni to jako vidět. Něco třeba vidíme, ale prostě všichni máme svý starostí dost, že jo, a nemáme často nějak jako řešit a stavět se k tomu. Já nevím, co to bude, že jo, to jako nevím. Já myslím, že se třeba jednou budou divit, že jsme ještě na začátku 21. století jedli maso. Zabíjeli zvířata boží. A nevím, no. Ale protože máme rádi buček, že jo, řízky, no, tak se toho nebudeme radši pouštět a nebudeme to řešit. A, nebo něco takový podobně, nebo něco úplně jiného, co jako nevím. Těch momentů je v dějinách jako celá řada, kdy prostě něco ta společnost brala jako bytostně správný, křesťanský, aby za nějakou dobu zjistila, tyhle, jak jsme to mohli jako nevidět, že jako, jak jsme mohli být tak slepí a tuhle tu praxi tady mít po celý staletí. Dneska máme k dispozici zase jako celou řadu jako nových jako poznatků, že máme prohloubené vědecké myšlení a mně přijde, že to je něco, co nejen jako církev může dělat, ale něco, co dokonce jako musí dělat. Pokud má být věrná svému poslání, pokud má být věrohodná, pokud má být jako autentická, tak ona musí tuhletu práci na tom promyšlení toho kerygmatu, té nauky, dělat vlastně neustále. A nemůže se alibisticky schovávat za nějaký minulý rozhodnutí.
že ty minulý rozhodnutí taky padají v interakci konkrétních jako lidí. Prostě konkrétní lidi si sednou, promýšlejí to a pak vydají nějaký závěr, něco jako stanovy. Tradice není něco, co vzniká nějak anonymně nebo co je přímo nadiktovaný, jak to máme na některých těch vyobrazených evangelistů, jak tam jako šeptá se duch a oni to jenom jako mechanicky zapisují. Je to jako živej proces promýšlení, střetávání, debaty a tak dále. Z tohoto hlediska mně přijde úsměvná taková taktika, kterou zaujala Kongregace pro nauku víry, teď dikasterium, asi před 15 lety. A teď to několikrát použili, uvidíme, jak teďka s novým prefektem to bude. Že vždycky, když přišel nějaký jako impuls k nějaký změně, tak oni na to odpověděli nebo odmítli s tím, že církev nemá mandát to měnit. To je přijde jako úplně geniální tautologie. Jestli říkají, že nemá mandát to měnit, tak nemají mandát ani říkat, že to nemají mandát měnit. Když měli mandát to stanovit, no tak logicky mají mandát se jako k tomu vyjádřit. A jak se může jako někdo úplně vážně prezentovat to, že jestliže něco bylo takhle stanovené v minulosti, kde měli ten soubor poznání a porozumění ty tradice a nějakého současného poznání, kdo je člověk a tak dále, že to stanovisko jako je lepší než to dnešní, ke kterému bychom schopni byli se třeba dobrat. Jo. To je takový jako zvláštní typ alibismu, který podle mě nemá šanci jako obstát. Není ani jako poctivý, protože to zakrývá, jak se ty rozhodnutí vlastně v minulosti tvořily. A to není zase jako o nějakém přizpůsobení se, ale jde o to jediné, co vlastně dneska má církev nebo jakýkoliv jiný společenství k dispozici. Vy dneska nemůžete argumentovat autoritou, ani tradicí, ani čím jiným. Vy musíte ty svoje postoje vyargumentovat. Vy musíte říct proč. Proč si to jako myslíte, proč je to takhle jako dané. A pokud nejste schopni to vyargumentovat, a zvlášť, když vaše společenství deklaruje nějaké hodnoty, ale dovnitř jako je nežije, no tak takový společenství je nevěrohodný. To není jako luxus, který si církev může dopřát, to je naprosto základní podmínka jakýhokoliv budoucího života a rozvíjení církevního života, nejen tady u nás, ale nějakým globálním měřítkům. A není to zase jako nic špatného, protože ten důraz na tu autenticitu a opravdovost je něco bytostně křesťanský. My jsme něco předali tady západní kultuře, tak je to právě důraz na tu autenticitu a opravdovost. A akorát hod je trošku nepohodlný, když se nám to takhle vrátí, že jo. Ale zase je to jenom impuls k tomu něco se sebou dělat. No. Jsem přetáhl 10 minut. Nevadí to moc. Tak jo, tak já vám děkuju za pozornost a ještě můžeme klidně se pustit do nějaký debaty, jestli je třeba. Čas pro vaše otázky. Pane profesore, jedna z těch jakoby nejvážnějších kulturních válek, nebo nejvážnějších vlastně z těch nejvíc jako viditelných se týká LGBT identit nebo modelu manželství. Já vlastně velmi často z katolických duchovních slýchám takovýto názor, zhruba se ho pokusím parafrázovat. My jsme je přece přijali. My jsme udělali ten krok, přijali jsme je takový, jací jsou, se vším, co k tomu patří. Udělali jsme to stejně, a tady se dostávám, nebo narážím na to, co byste zmínil, udělali jsme to stejně jako s těmi sebevrahy před lety. Protože i ty jsme odmítali, ale pak jsme uznali po nějaké sebereflexi, po reflexi jako vědeckého zkoumání, po všech možných jako psychiatrických dopadech a tak dále, že náš postoj nebyl, ale to neznamená, že bychom říkali, že to je správné. Neboli, my neříkáme, že je správné provést jako sebereflexi. Stejně jako my neříkáme, že je správné mít LGBT identitu, ale ty lidi jsme přijali, doprovázíme, poskytujeme jim útěchu a tak dále. Vychází mi z toho jedna jediná metafora, že stále ty lidi jsou katolickým klérem vnímáni jako svým způsobem vadní,
nemocní, postižení, defektní. Tak to je spíš taková řečnická, zajímalo by mě váš názor. Co k tomu dodat, že to tak je, no jak to říkáte, s tím, že ta analogie nebo paralela vlastně jako není adekvátní, jo, protože tam to je nějaký jako jednorázový pěstol, ke kterému třeba člověka doženou nějaký konkrétní lidský okolnosti, zatímco tady se bavíme o nějaký danosti, kterou si ti lidé nevybrali, ani si jako nezvolili. A je docela zajímavý téma a bylo by to na nějaký rozsáhlý průzkum, proč to v křesťanství, a to se netýká zdaleka katolické církve, protože ty otázky štěpí jako většinou křesťanských církví. CB, že jo, prostě adventisti, všichni to nějak jako řešili a jde to napříč těma konfesema, ne, že by některý to má nějak jako třeba vyřešený, ale z velké části to štěpí ty církevní společenství, proč to tak je, proč je vlastně na tohle tématiku tak upnutá pozornost, proč je to tak emotivní, proč to ty lidi tak jako vnitřně excituje a proč jakoby ztrácejí třeba nějakou jako soudnost, nebo protože na to narážíme jako velmi často. Podle mě to je hodně daný tím, že to, co je jako úplně jako v pozadí toho problému a co se teda křesťanství bude muset vyřešit, je doopravdy vzít vážně lidskou tělesnost a vypořádat se s tím, že na teoretické úrovni my jako deklarujeme, že věříme ve vzkříšení těla a že tělo je jako dobrý, ale ve skutečnosti podprahově mentalitně jsme furt jako v zajetí toho starověkého jako dualismu, že jediný to, co je na člověku cenný, je jeho nesmrtelná duše a tělo je jako nějaký fuj, že jo, kterýho se musíme zbavit. A i vlastně i takový to klasický křesťanský pojetí, že duše je forma těla, že jako to aristotelsko-tomistický je podle mě úplně zastaralý, nebo neadekvátní. A že ve chvíli, kdy se zrodí nějaká jako doopravdy poctivá, promyšlená, soudobá antropologie těla, takže získáme klíč, jak víc tyhletý slepý uličky, která zase jako v tom katolickém prostředí se a ne v tom katolickém vůbec, se vlastně jakoby soustředuje na tu sexualitu v tom jako biologickém smyslu. Přičemž přece jako v tom biblickém pojetí to, co je mnohem důležitější, je, aby ten člověk mohl s někým sdílet život, že? Aby s ním mohl jako sdílet svoji intimitu. A my to jako říkáme, že to je podstatný pro člověka, ale de facto to chceme jako nějaký skupině upřít, že? Nebo říct, ne, vy jako na to, vy tohle to, co do vás vložil Bůh, jako žít nemůžete. To mě přijde zvláštní. A jako zase nechci být jako kousavý nebo ironický, ale mně přijde do značné míry jako zvláštní, jak velká část současný tady středovýchodní postkomunistický katolický církve teďka jede tenhle ten rodinný diskurs a heterosexuálního manželství, když po celý staletí jako skuteční křesťané byli jenom klérus a řeholníci. Manželství bylo vnímané jenom jako nějaké lék na chlípnost, že jako vy, co nejste schopný jako zvládnout, že ty svoje pudy, tak se jako vente, ale pořádní křesťani jsou jenom že kněží a řeholníci a řeholnice. A teď najednou jako se z nich stávají jako ty partizáni, že ty jako největší zastánci heterosexuálního manželství, jako ty největší hodnoty, která jako může existovat. Já nevím, no, jako jestli se to dá, jako Přijde mi to jako hodně zvláštní. A když Martin Putna mluvil před asi 15 lety, že to je otázka, která může být pro křesťanství a pro církve podobně fatální jako Galileo a Koperník žil v 16. 17. století, tak mi to přišlo hodně jako přepísklý. Ale možná, že se Putna nemýlil. Jako je zvláštní, že to opravdu je něco, na čem se to jako hodně láme a štěpí a uvidíme, co se s tím stane. Mě na tom překvapuje
třeba to, že mají takovou potřebu se vkládat do toho státního zákonodárství. A že tam chybí nějaká elementární empatie ve smyslu, jako jasný odsud, že máme tady nějakou komunitu, nějakou menšinu, která byla po celý staletí jako perzekuovaná. Byli vražděni, byli popravovaní, byli kastrovaní, byli zabíraní do vězení, byli prostě... A to je jako těžký pochopit, že s touhletou historickou pamětí chtějí konečně mít jako bezpečný přijetí, jako nějaký garantovanou pozici, že v té společnosti pomocí tohohle. Mně to jako nepřijde složitý. Mně naopak přijde bizarní, že proti tomu bojují církve, který to celý staletí zdůvodňovali. A stále jako zatím. Jo. To, jako, když nic jiného, tak by trošku měli nějakou sebereflexi a pokoru a aspoň jako mlčet, nebo se k tomu jako nevyjadřovat. A ne ještě jako organizovat petice jako v kostelích a být tím ideologickým hrotem toho kopí, že jo. Možná, že si o toho slibujou, že se svezou teďka po té konzervativní vlně, ale já tam teda zatím pořád vnímám takovou tu snahu, že velká část těch církví je prostě pánský klub a oni prostě chtějí si udržet ten zbytek toho patriarchálního světa, aspoň jako v tomhletom ohledu. Toho světa, kde prostě ty smradi a ty baby se nevyskakovaly, že jo, a ty dospělí muži to jako kontrolovali, ten společenský diskurs. Podle mě zatím nic není. Můžete si všimnout, že když vznikla taková ta petice 51 jako osobností na podporu tradičního manželství, tak to podepsali tři ženy církevních představitelů. Z hudby byly řeholnice. Tak nevím, no, podle mě to jako vypovídá hodně. Pražský kardinál vlastně mluví o vás jako o nějaké epidemii, o nějakém takzvaném duhovém moru, který je horší než komunismus a vlastně takhle souhlasí s polskou katolickou církví. Tak jestli skutečně vypadáte jako méně celý člověk, který je vlastně jenom tak v té církvi tak nějak trpěn a jenom takhle to poutě, aby moc neobtěžoval ty takzvaný správný katolíky. Já se ptám, mají mi ti lidi něco nabídnout? Vlastně slyším jenom od nich celá léta ty samé práze o poslušnosti, o tom, jak musíme všichni zachovávat ten současný stav, že všechno, co bylo po staletí, tak platí i dnes a při tom úplně pomíjení vývoj společnosti, nejenom té duchovní, ale i té světské. A já vlastně si říkám, mám zůstat té církvi, které jsem součástí, která vlastně říká tohleto a jde přímo vlastně proti vlastním lajkům. A vlastně si na to odpovídám, že vlastně ano, protože když bych odešel, tak kdo v té církvi vlastně zůstane? Zůstane tam jenom ten konzervativní klérus, který ale bude jenom v samotné bublině a vlastně nebude moc potom reagovat na ty další společenské změny, které určitě budou nadále přicházet. To, že církev určuje, kdo je správný a kdo není správný, to je napsané někde v Bibli. Vnímám to tak, že křesťanská láska je láska jako pro každého stejná. Nebo aspoň tak si to myslím. A teď teda tady mám pocit vlastně, že církev říká, kdo je správný, jakože nemanželský dítě není to správný, nebo gay není správný. Jak to teda je? Kde se to bere, to jakože církev tohle má dělat? No, ty abstraktní principy se potom vtělují do nějakých konkrétních pokynů nebo naučení, který máme zpravidla jako v katechismu katolické církve nebo v nějakých jako podobných dokumentech a jsou v katolické církvi nějaký jako mechanismy, který to vytváří, tyhle ty rozhodnutí, nebo který to jako stanovují. Jeden z trendů samozřejmě v současné době je čím dál větší
autonomie a samostatnost věřících, kteří přebírají kus odpovědnost za svoje názory, za svoji spiritualitu, za svůj jako náboženský život. Některý trendy to jednoznačně posilují, jako třeba zkušenost covidu a tak. A to je myslím nějak naprosto v pořádku, že to je jako v nějaký logice evangelia, že věřící uvnitř jako církve nějak dozrávají k plnosti svobody a k plnosti odpovědnosti. A to, na co vy narážíte, je právě otázka nějaký věrohodnosti. A je třeba problém, na který se naráží tady, zase tady v tom našem prostředí, protože na západě je hodně těch věcí je dál, protože tam mají mnohem větší kulturu nějakého jako dialogu, občanského sebevědomí a jsou zvyklí o těch věcech jako diskutovat. Myslím si, že třeba je neudržitelný v současné době říkat, my jako budeme se, teď je synodální proces, že budeme se jako bavit o všem, ale tohle o tom se jako bavit nebude. Jo. To už prostě jako něco, co vlastně není jako akceptovatelné. Buď teda bereme vážně ty druhý a bereme vážně tu otázku toho dialogu a pak se teda budeme bavit o všem, o čem se jako chci věc, je jí ty lidi bavit, anebo ne. A tohle to si myslím, že je teďka v běhu, nebo že je v procesu tyhle ty věci. A že to se není něco, čeho by se církev měla bát, nebo čeho by se měla bránit, ale že by to vlastně jako prospěje dlouhodobě určitě. Jak vidíte budoucnost a vývoj mladé generace? Tak dějiny jsou v pohybu a my můžeme jenom nějaký trendy odhadovat a tak, ale oni samozřejmě žijou v době, která je obrovsky jako zrychlená a která v tom tempu těch proměn jako nemá žádnou obdobu a mají celou řadu problémů nebo výzev, který nikdy vlastně v dějinách nebyly. Že? Třeba pokud je třeba o demografické složení společnosti a podobně. Takže to budou mít dost komplikovaný, ale nemyslím si, že by to jako nezvládli, no, tak je to na nich. Je pravda, že zrovna my jim to moc jako neusnadňujeme, no, si myslím teda, že jim ten svět jako nezanecháváme úplně v nejlepším stavu, no, to si myslím, že bychom se měli víc jako víc máknout, aby jsme jim ten svět předali jako v lepší kondici. Nebo aspoň v tom prostředí, ve kterém se pohybujeme. Že jim spíš něco dlužíme. Ale rozhodně nejsem, že jako studentský kaplan a jako člověk, který působí na univerzitě, rozhodně nejsem nějaký pesimista ohledně mladé generace. To vůbec, no. Myslím si, že to není tak. Já už se třeba mluví teďka o tím, že mluví kultuře těch sněhových oček a já nevím, takový ty někdy jako pejorativní věci. Mně se přiznám, že to nepřijde jako špatný, ne? Že ty lidi jsou jako vnímavější, že jsou jako empatičtější, že jsou citlivější, jako co je na tom. Dobře, tak my jsme nějaký, že jo, potlučený pozdní normalizací a Husákovy děti, že jo, jestli to je cnost jako být jako lopata nebo jako otřískaný tím režimem, já mně to nepřijde jako úplně jako skvělý, že bych jako to strašně hrdý, no. A to je jako jasný, že ten svět, ve kterém se pohybuje, může být jako nebezpečný a že tam třeba by nějaká větší tvrdost nebo tak mohla být užitečná, ale já pořád ještě věřím, že všechny ty výzvy, které přicházejí v takové míře, že je můžeme zvládnout, že na ně jako můžeme zareagovat a že ten vývoj směřuje k nějakému jako solidárnějšímu a méně soupeřivýmu, víc kooperujícímu světu a že proto ta jejich jako vnímavost a křehkost může být spíš jako přínos než ztráta. Ta další otázka je změny pro historika, je spíš pro věžce. Co myslíte, že předá dnešní církev budoucí pokolení? I ty slepý uličky jsou jako cený, že? Když se jako prošlapou a ukážou, tak... Ale teď zase, aby jsme nebyli pesimistickými, tady musíme rozlišovat jednak rovinu té univerzální církve
A tam si myslím, že ten vývoj je jako jednoznačně pozitivní, a přestože nás papež František občas naštve nějakým vyjádřením ohledně Ruska a Ukrajiny, tak ale zároveň ten jeho celkový přínos je jako je obrovský. A že tu církev jako mění a mění mnohem podstatněji, než kdyby dělal nějaký strukturální nebo institucionální reformy, a že ji mění jednoznačně jako správným směrem. A pokud se to povede, tak církev může ještě jako světu jako leco snadvínout, no. A nebo ne, nebo se to vrátí, jak někteří touží a doufají do starých kolejí, a pak bude postupně, ne, ale stát se to může, že jo, dějiny jsou, pak to bude jenom taková jako přerostlá komunita, jako jsou v Americe takový ty Memoniti a Amiši, že jo, tak to bude taková jako větší sekta, no, tak jako dějiny jsou otevřený proces. Tady kolegovi vrátím výsteček, já nejsem schopný to říct. Bude anonymní dotaz, pozor. Jean-François Lyotard píše v tom spisku svým pozbudenil s vysvětlovaným dětem o těch starých řečových hrách, které je potřeba opustit. A mluví nám o eutanázii, využívá pro dospělý termín eutanázie těchto metanarrativů. Jo. A já mám za to, že s nástupem toho pozbudeného myšlení se to staré brání. A tohle vede právě těch kulturních válkám, tomu střetu těch dvou různých proudů, toho, který je snažší, to bažení po těch starých tradicích, vůči tomu, co přichází nově. Taková ta emancipace toho myšlení. No. Mám za to, že to je tam jako je to jádro. Jo, to je určitě, protože opravdu ten svět se mění strašně rychle, to tempo těch změn je čím dál větší a nás to jako unavuje. Jako furt se něco učit novýho a když se opravdu vezmete historicky, tak ten život se až do začátku 19. století jako moc neměnil, protože lidi žili v podstatě furt stejně. A teďka najednou se to tempo těch změn dynamizuje, je to čím dál rychlejší. Kdyby aspoň teďka bylo, nevím, 30 let, kdy se jako nebude nic měnit, aby jsme se na to mohli konečně jako zvyknout, že na ty technologie a na všechny ty věci. A vůbec, že najednou tady na nás bude umělou inteligenci a teď musíme vymýšlet, jako jestli budeme psát bakalářky, že jo, nebo jestli to má jako vůbec smysl tyhle ty věci a podobně. Ale ono to hodně souvisí s tím, že my jsme v křesťanství se nechali, myslím si, příliš zamknout takovou tu metafyziku. Že my třeba myslím, že máme strašně statický obraz Boha. A že kdybychom se jako vrátili k té Bibli, a měli třeba jako dynamičtější obraz Boha, dynamičtější obraz věčnosti, že by jsme jako obejmuli tu dynamiku jako něco přirozený, že vlastně učit se ty věci je normální. Že by jsme jako křesťané víc objevili ten abrahamovský model toho věřícího. To znamená, jako já mám nějaké přesvědčení, že mám nějaký svůj obraz Boha, nějaký svůj obraz světa, svůj obraz člověka. Ale není žádný důvod, proč bych jako Abraham neměl vyjít za nějakým lepším, že za nějakým jako hlubším nebo pravdivějším, když se jako objeví, když ho tak jako budu poznávat. Ale my se často jako sami jako zavřeme nějaký klece svých představ nebo jakoby svých, který jsme zdědili a už z nich jako nechceme jít. Mě v tomhle tom třeba docela provokovalo, že mi jako řada dobrých lidí píše křesťanů, a to nemůžu přijmout, já jsem takhle byla vychovaná, jo? Nebo co to je za argument, že jsem byl nějak jako vychovaný, ne? Tak jako to, že jsem nějak vychovaný, jako neznamená, že ty názory budu držet jako do smrti, ne? Jako přece musím myslet, ne? Tak máme nějakou kapacitu od Boha jako k myšlení a k tvořivosti a k nějakému kritickému prověřování, a to, že jsem byl nějak vychovaný, nebo jsem zdědil nějaký názory, to naopak má jako v tom takovým tom
ježíšovsko-prorockým významu to má být spíš podezřelý, že jo? Jako, u všeho bych se měl ptát, je to tak opravdu a není to náhodou ještě jako nějak jinak? A tohleto, on je to do jistý míry jako přirozený, že jo? Ta touha po tom spočinutí a mít nějaký klid, a když se všechno mění, tak aspoň ať se to náboženství nemění, že jo? To je aspoň jako stejný, ale to nefunguje, že jo? Jako realita je taková, že i v té oblasti toho církevního, náboženského, duchovního života, kdo nic nedělá, zkazí úplně všechno. Jsem nevěřil, na kolik otázek se vede na takhle malý papírek. První je souhlas, že se vše mění v historii. Pak je tady 7 svátostí, OK. Ano nebo ne, co manželství, co stáco smíření. Tak pokud se v tom nevyznáte, tak on nám vládě řekne, jak to myslí. První věc, kterou jsem tam chtěl vyjádřit, je to, že samozřejmě jsem si vědom toho, že dějiny je vývoj, že jsou to změny a že příklad se v dějinách jako přizpůsobovat tomu, co se v podstatě kolem ní děje. A že teď stojíme na nějakým kritickým bodě, tak to je první věc. Druhá věc je ta, že vlastně žijeme jako katolíci na základě taky, na základě 7 svátostí. Ty taky nějak historicky vznikly, nějak se vyvinuly, nějak se to teda do toho používání a teď to používáme, věříme tomu, máme to i argumentováno. Ale přesto, právě proto, že nějakým způsobem historie vznikly, tak jakože se všechno mění, tak se i tyhle, i tahle sada těch 7 svátostí může změnit například počet. A to, co si myslím, že by mohlo být kandidátem na to, že by se to mohlo změnit právě proto, že nevidím hodně těch argumentů, nebo vidím i protiargumenty, je právě svátost manželství a svátost smíření. Ta svátost manželství souvisí trošku s tím, co už tady jako padlo. Jaký budeme vlastně definovat, když jsou tady jiné kulturní podmínky, jiné názory na věci, tak jakým způsobem vlastně. A to je zase otázka potom už do budoucnosti, ale z té historie. Ale to je obávaný moment, kdy se přednáška historická přetočí do futurologie. Ale už se to stalo tolikrát, že jsem na to skoro zvyklý a teď nedávno jsem měl ke 14 dny v Polisce přednášku, která už se přímo jmenovala Budoucnost církve. No, tak vidíte, že už jsem rezignoval na svůj odpor k tomuhle typu otázek. Ale jak víte, církev nedělá takové dramatické změny, ona spíš jako přeformulovává, že jo, a dává tomu nějaký jiný obsah, nebo jako třeba nějakou jinou náplň. To, co zmiňujete, svátosti, to je samozřejmě, jak jste říkal, jako nějak to historicky se sformulovalo, že někde mezi 13. a 16. století se to jako dotváří, ta definitivní podoba, a potom se to stalo takovou značkou, že takový brand katolické církve jsou svátosti. Protože většina reformačních církví to odbourala, tak my jsme potom více na to jako pověsili. Že jo? Ono je to i vlastně docela jako příjemný, ne? Protože víte, že fungují ex opere operato, takže to prostě funguje bez nějaký vaší velký námahy, nebo víte, že to prostě jako proběhne. Ale čím dál víc, podle mě, nakolik sleduju teologickou produkci a reflexi, to směřuje k tomu, že podstatní svátosti jsou dvě, a to je křest. A všechno ostatní už je vlastně jako rozvíjení nějaký křestní milosti nebo křestního zasvěcení, všechny ostatní svátosti a eucharistie, ke který to jakoby zase směřuje jako z druhé strany. A teď třeba měl hezký citát, jsem někde zahlíd, jak tam od Pavla Sulénera, že se přechází od kněžské církve nebo klerikální církve k církvi křestního zasvěcení, že to má jak taufe, vocation, kirche nebo něco takového. A to si myslím, že tady vlastně jako probíhá. A to je právě ten důraz na prožívání víry jako nějakého transformativního momentu v životě, větší autonomie věřících, převzít větší zodpovědnost jako za svůj život, neschovávat se nějakou instituci a podobně. A podle mě to není nic, co by zase jako nemělo v tradici církve. To jsou prostě intuice, které promýšleli lidi už v
ve 13. 16. století lidi jako Mr. Eckhart, Jáchym z Florencie, Jakub Béme. Myslím, že to je naprosto jako v logice evangelii a v logice křesťanství, že se jako vyvíjí tímhle směrem. A přijde mi to jako skvělý. Nakolik se to třeba transformuje do nějakých přímo jako doktrinálních dokumentů, spíš si myslím, že to bude takovým tím pohybem, že se bude na některé ty věci klást větší důraz. Když se zmínil svátost smíření, tak to si myslím, že taky si vlastně říká o nějaký nový formě. Jak to uspořádat. Protože to, co máme my dneska, bylo taky definované až vlastně v 16. století. Jako jediná řádná forma je individuální ušní zpověď. U kněze je tridentský koncil. A proč se třeba nevrátit k nějakým možnostem, které byly ve starověku a podobně. Teď je rozhodně častější. Co? Že to bylo pojasně. No a tak se to týkalo jako hříchu jako i dramatických, nebo jako drastických. To nebylo, že jste se zapomněl v neděli jít do kostela, nebo něco takového, že byste pak půl roku někde se musel postit, nebo něco takového. Přátelé, čas příšerně letí, tak jestliže tam někdo hlásí, jen s otázkou. No. Můžu ještě? Já jsem chtěla jenom reagovat na to, co tady bylo řečeno, protože my se tady zaměřovali v té přednášce na spousty různých směrů církve a podobně, jednotlivé denominace a jednotlivá období, jak vlastně se církev nebo různé oblasti politické vyvíjely, ale nesmíme zapomenout na to, že základ je v Kristu a na něj nebude nic přidáno. To znamená, že pokud chceme, aby jsme byli uzdraveni v našich životech, tak to znamená, že máme zůstat lidmi ducha, protože duch jde proti tělu a tělo jde proti duchu. Takže ve chvíli, kdy vlastně přijímáme hřích, tak hřích je to, co nás odděluje od Boha Otce. Proto bychom měli jít za Pánovou tváří a vlastně naplní se touha našeho srdce, následovat Boží království, aby všechno ostatní nám bylo přidáno. Protože ve chvíli, kdy se odkláníme od Boha, řešíme, tak to přináší to rozdělení a právě hřích plodí hřích, takže se dostáváme do těch nemocí, do těch tělesných věcí, které jsou nepřátelské s Bohem, s Otcem. Takže ať už děláme cokoliv, tak ve světě vlastně vládne ten zlý, který je pavý anděl. A ve chvíli, to už není otázka, to už je promluva. No, ale jako to, co říkáte, je, myslím, že určitě dá souhlasit, ale pak už se okamžitě dostáváte dál otázek, a co je teda ten hřích? Co to vlastně znamená následovat Ježíšovu tvář a dívat se na její tvář? Protože okamžitě se dostanete do otázek, co to znamená. Že? A tam už musíte jako interpretovat a přemýšlet. To prostě není prvoplánově daný. Jako to byly lidi, kteří byli opravdu přesvědčení, že šlapat po nemanželských dětech je, konáte Boží dílu. A věřili tomu, byli to skvělí křesťané, kteří se modlili a byli stoprocentně jistí, že to je správná Boží bohulibá věc. Já úplně nerozumím, kam ten jako váš příspěvek jako směřoval. Protože bez toho jako přemýšlení a hledání, co to znamená, se stejně nemohli. Vy sama volíte, co to jako znamená. Že? Znamená to, že pokud se nepřiblížíme k Bohu Otci, tak nemůžeme čekat to uzdravení, nemůžeme čekat to, že dostaneme tu odpověď na ty kulturní, jak vy tady přednášíte, nebo na ty hodnoty, které máme uznávat v životě. A spíš si jako říkám, jestli vlastně jakoby tím, že studujete tyhle ty směry, tak vlastně jako co vám to do života dává. Jako ano, dostanete tam poznání, ale moje otázka je, jakoby proč takovýmhle způsobem jakoby, se snažíte jakoby přednášet, protože my máme vést se k Bohu, je to tak? No, ale vy nevíte, co to znamená, že jakoby bez toho přemýšlení nejste schopná jako říct, jestli to je v pořádku nebo ne. Můžete klidně jako ve svým přesvědčení můžete ve skutečnosti dělat dílo jako satanovo, když to jste jako hodí do těch kategorií, no, ubližovat lidem a být subjektivně přesvědčená, že konáte Boží dílo. Jako to je ten problém. Říkáte Boží slovo proto, abyste nesl to světlo na svět. Ale Boží slovo se musí interpretovat, že jo? To jako není, to není jako hotový, vy nemáte hotový recepty
výjima jako nějakých přikázání lásky, ale ty taky musíte, jako, co to znamená v tu chvíli, jo? A to může být naprosto protikladný, co to jako znamená. Tam prostě bez nějakého vlastního přemýšlení, rozlišování a rozhodování se neobejdete. Vy si stejně vybíráte, co z toho jako je podle vás správný a co ne. To není prostě položený takhle jako na stole, jako úplně jednoduchý. Není to jednoduché, pokud chcete sloužit, jakoby, nebo záleží, koho následujete. I Satan používal Boží slovo. No, přesně tak. No. Takže tímhle tím přístupem vás to jako někam moc jako nedostane. Vy si bez té reflexe, bez toho promýšlení, bez rozlišování se prostě neobejdete. A kdo tvrdí, že to nedělá, tak prostě neříká pravdu, protože to dělá. On sám si vybírá, že třeba na tu reflexi jako rezignuje, ale on sám se rozhodl, že přijímá nějaký principy. I když si třeba subjektivně sugeruje, že ne, takhle to je prostě jako daný, já si nevybírám, já to beru tak, jak to je. Není. Vždycky si jako vybíráte. A je rozdíl, jestli si vybíráte na základě nějaký promyšlený reflexe, modlitby, empatie, hledání, anebo jestli to neděláte. Tady je poslední otázka, která směřuje k tomu, že jste z Hradce Králového. Chce vědět, co tam děláte. Připravujete novou knihu nebo na čem pracujete? Primárně studentský kaplan, a teď se věnuju jako vysokoškolským studentům a potom čím dál víc práce mi pohlcuje právě takový velký společenství u kostela Panny Marie, který si myslím, že právě jako oceňuje, když člověk o těch věcech přemýšlí, a proto tam těch lidí jako v neděli večer si myslím, že chodí tolik, ne protože ta liturgie je krátká, ale i protože tam jako vnímají, že tam něco děje a že se tam jako cítí svobodně a že to křesťanství, který tam nějak společně žijeme, je autentický, ale knihu novou zatím nějak nepřipravuju. Snažím se zvládat svoje mnohočetné jiné povinnosti a píšu nějaký menší texty, ale rád bych něco zase jako spáchal, no, časem nějakou knihu napsal. No, jako nápadu je hodně, ale energie chybí, protože trávím čas prostě tady v Plzni a ve Zlíně a v Luhačovicích se tady takhle strapňuju po večerech, místo toho, abych dělal něco podstatnějšího, ale já věřím, že tohle to má taky smysl toho společného přemýšlení. Já myslím, že jste se nestrapňoval. Ještě klidně můžeme chvilku, nebo už to chceme skončit. Jo, tak jo. Já bych vám chtěl poděkovat za všechny a přemýšlel jsem, co by se nám tady na památku. A když přijede návštěvník do Plzně, tak ho většinou látají na dvě věci. Na katedrálu s opraveným interiérem a věží vysokou 103 metrů, anebo na plzeňský prazdroj, který má věž nižší. Já mám pro vás marketu plzeňský, ještě plzeňský katedrál. Evangelizace zároveň. Chcete někdo podepsat nějakou tu knížku? Tak teď je na to čas, tak vlastně musíme vyrazit. Tak jo, děkuju za pozornost a vás třeba někdy přišli.